Ale je tady jeden, je tady jeden takovej vlastně jako důvod důvodů, řekl bych. A to je tohle to, že se každý z nás rodíme s dvouma konfliktníma vlastnostma, potřebama. Potřeba, já začnu tou opravdovostí nebo autenticitou, to je potřeba být v kontaktu s vnitřníma signálama, který mě signalizují, že mám hlad, žízeň, že mi je, že mi je zima, že potřebuji obejmout, že se potřebuji vypráznit. Kdybych, to necítil, tak umřu. Když si představíte nás od malička, když jsme byli miminka, tak u miminka doslova. Když by to necítilo, tak nezapláče a dospělí se o něj nepostarají. Potřeba vazby je potřeba přijetí ostatníma. A to proto, že jsme tak nebohej jedinec, člověk, že no to trvá tři, pět let, šest, než je člověk samostatný ve smyslu jako chození a v obstarání si nějakých, nějakých plodů a, a potravy. Takže my potřebujeme ostatní, aby se o nás postarali. Teď problém je v tom, že tady ty leta, jak jsme se o tom bavili, 150 let, 500 let, 5000 let možná, ty hodnoty toho systému jsou nastavený pyramidálně mocensky, čehož důsledkem je to, že my se musíme do velké míry vzdát své opravdovosti, aby nás přijali. Říkali vám taky, že musíte být hodný, neměli byste zlobit. Hodný kluk, hodná holka, zlobivá holka, zlobivý kluk. Slyšeli jste to?